Chodíte běhat? Ne. Ne? Tak bychom se mohli spolu někdy zaběhat. Ne, nemohli. Na chlapy není spolech. Já sama nikdy chodit nebudu. Nikdy. Na mužích nezáleží. Oni jsou v podstatě taková zvířátka. Vaše žena je nešťastná. No to určitě, protože si to nakecal. Nechte mě. Kdo to je, ty znáš? Děvko. Do měsíce, ať jste odtud. Já bych chtěla být chlap. Ne, ne? To bys nechtěla. Žádná zodpovědnost, žádná věrnost, empatie, vůbec. Všude bordel, na každém prstu devět buchet, pohodička. Já chci být chlap. Já jsem nechtěla. Já vůbec nevím, co jsem včera vyváděla. Sačte hajzle! Co to děláte? Zlupa se! Taková jsem byla hezká. Ty to víš moc dobře. Líbím se ti. No moment. Pomůžeš mi. Ahoj. Co je? Vypadáš jako Elton John. Prostě už mě nechceš. Chtěla jsi být chlap? Chtěla. Náhodou o ženách. Toho vím jako dost. To je ta genová degenerace. Tam já jsem Irena. S jedním malým rozdílem, tedy ne tak malým. Tatíku, poukaz na kosmetiku. Jestli bacha ti to nevleze na mozek, aby ses pak úplně neproměnila. Neboj. Tak se projdi ke mně a pak zpátky. Nějaký nevyvinutej, ne? Jako promiň, ale ty smrdíš. Dáme kafička. Než se zbavit, jdeme za chvilku na trénink. Hospodě, bys vymyslel akorát tak hovno. Jdeme do kina. Spolu.